Masopustní taškařice, masky, hudba, tanec a rozverná nálada. Tak vypadal v pořadí již 8. ročník Ústeckého masopustu. Velký dobový jarmark zcela zaplnil centrum města. Lidé mohli vybírat z nabídky více než stovky řemeslných stánků. K mání byly pochopitelně také masopustní dobroty, kterým vévodily jitrničky, jelítka a koblihy. Kdo byl ve správný čas na správném místě, na koblihách si mohl pochutnat zcela zdarma. Nad úřadem totiž hned několikrát během dne prolétlo obří vypasené prase. Z jeho útrob se letos vůbec poprvé sypal právě tento sladký symbol masopustu. Tak je tu veselo, přijďte se podívat, samý masky, to vínožený zpěv a tak. No. Jsou tady samozřejmě řemesla, jsou tady zabíjačkové hody, je tu spoustu dalších prostě stánků řemeslných, je tu program jak pro děti, od dílniček přes loutkové pohádky, různé soutěže, tady u stromu hojnosti a podobně. A samozřejmě je tady velký průvod, jeden byl dopoledne, druhý teď bude odpoledne kolem půl třetí. Pak nám tady ta prase z úřelku je krásně vypečené, vypasené, plné nádivky. To letělo už v 10, teď poletí ještě ve 2 a pak ve 4 hodiny, takže po celý den je tu veselo. No a kdo má masky, dobrou náladu, přijďte se podívat a tam se pobavit. Letí, výborně, stal se zázrak. Aleluja. Všechno ti odpouští. V průvodu zahrály oblíbené kapely Máňa Trio a Pohřební bratrstvo a nechyběl ani flašinetář a harmonikář. Radost udělali také poníci, dřevěný kolotoč, střelnice a sváťovo dividlo. Každý si zkrátka našel to své. Teď už se Úštěk může těšit na tradiční oslavu Velikonoc, která letos proběhne na Velký pátek 19. dubna.